Děkujeme fanoušky za celý sezon, venkovní a domácí výkony byly skvělé. To, co se dělo letošní sezónu ohledně fandění, bylo naprosto unikátní a výjimečný a za to bych vám chtěl moc poděkovat. Ne úplně po každý se mi vše na hřišti povedlo, ale vždycky jste za mnou stáli a to mě motivovalo hrát dál a podporovalo mě to. Děkujeme za parádní choreografie. We went through good and bad moments, but you were always by our side. Díky za to, že chodíte na nás a ne na soupeře. To pro mě hodně znamená. Díky vám jsme schopni porazit každého. Byli jste ještě lepší, než jsem čekal. Když jsem byl malej, podával jsem tady míče. Teď je mi obrovskou ctí hrát před vámi. I love your support. It gives us new energy when we feel low. Užívám si každý zápas a těším se, až přijdou další. Ten, kdo tu nebyl a nezažil to na vlastní kůži, to nemůže nikdy pochopit. Moc si toho vážím. Děkuju. Děkujeme moc za podporu. Díky za podporu. Moc vám děkuju. Díky moc za podporu. Thank you for your support. Děkujeme.